Je 6 minut po 9. hodině, přeju vám dobré dopoledne. Se mnou ve studiu je Jakub Krejčík, zakladatel společnosti Heaven Labs. Vítám vás tady, dobrý den. Díky za pozvání, dobrý den. Tak na začátek takový obraz. Rok 2026, mise Artemis, povrch měsíce, unavená astronautka, výborná po celodenní práci, přichází k automatu Bystromatik a a dostává svoje, svoje jídlo, ať je to snídaně, oběd nebo večeře. No, a jak to dostat? Zmáčknu nějaké tlačítko a vypadne mi na měsíci. Já to představu pořád trošičku, jako v neználkovi, ale... Mm -hmm. Je to tak, je to je, vlastně celá ta mise pravděpodobně, no s velkou pravděpodobností bude mít svůj minuták, takzvaný minuták, takže určitý čas a bude, a bude to jídlo vydaný, takže ty informace jsou dopředu, dopředu známý, takže zjednodušeně řečeno, jo, stačí přijít. A no, mě by spíš zajímalo, jestli si dám vepřové výpečky v nějaké formě <laughs> nebo hamburger, nebo co si dám tak na tom měsíci. Hamburger A už je, je to za pár, že jo? <laughs> hamburger asi, jo, je to za pár. Samozřejmě ta mise bude mít svoje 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 fáze, v tu chvíli je takzvaná průzkumná fáze, která by měla definovat to, kde se přistane, jakým způsobem, v jakých podmínkách se bude, se bude vlastně ta, ta, ta cesta vlastně na měsíc, jakým způsobem se se pojme. Počkejte, mě pořád zajímá, co si dám. <laughs> jo, co si dáte? No, vy vyvíjíte vy ten automat, který mi vydá jídlo, který mě bude vlastně tři roky krmit na tom <laughs> měsíci, tak <laughs> co si dám? Tak jsou to tři kategorie. Jsou to tři kategorie jídla. Je to takzvaný liquid, to znamená jídlo ve formě nějaké tekuté formy, pak nějaký semisolid, což je něco ve formě například bramborové kaše nebo něčeho, co má už nějakou texturu, menší vlhkost v sobě. A pak takzvané solid, který vlastně mají Dejme tomu do 5% vlhkosti, nějakou texturu jako cereálie, nebo uh, nám do toho spadá i forma mletého masa, což je ekvivalent našeho burgeru, který který dneska vyrábíme. Mm -hmm. Takže vlastně celou paletu uh, jídla od. Uh, Tekutého do jídla s texturou a obohacené vlastně o vlhkost a o a, a texturu. Takže k snídaní to vidím na nějaký proteinový shake. K obědu bude co? Je to, je to vždycky kombinace. Je to kombinace, a, a rotuje tam vlastně čtyři takzvané jako čtyři meny. Všechny ty meny mají a, daný svůj jako kalorický příjem, kolik je potřeba vlastně kaloricky splnit svůj makronutrient profil, to znamená, co je, co je vlastně z pohledu bílkovin, redutuku, vitaminu, minerálů vlákniny potřeba doručit. jasně. A v, z, z pohledu jídla, ať, to jsou, ať je to v, právě forma třeba toho mletého masa, což je pro nás asi největší technologický highlight, který potřebujeme v, v té technologie vyřešit. A bude ten váš stroj umět třeba z toho mletého masa udělat karbanátek? Jahaše je jednoduchá. Mm -hmm. To už, to, jako ta forma, už je relativně jednoduchá věc. Ten, takzvaná i ta extrudace, vlastně, nebo dostat se vlastně do té fáze, kdy vlastně to jídlo je skladované v, v práškové formě, to je to, odkud my přicházíme, takže v tom nějakou expertizu už máme a to nám zajišťuje to, že je to velmi skladný, neobsahuje to moc, nezabírá to moc prostoru, protože ta raketa bude mít zhruba nějakých 100 metrů krychlových prostor, který, který není nafukovací. A váš prostor je 2x2? A my máme 2 metry krychlový jenom na technologii plus vlastně na, na uložení toho jídla jako takového, což bude zhruba nějakých 15-20 tun z pohledu metru krychlových to bude nějaký, možná nějaký ekvivalent. Budeme se snažit být někde na, nějaký, na, na tom ekvivalentu jedna. Jakub Krejčík ze společnosti Heaven Labs je členem nebo vedoucím týmu, který si dal za cíl vytvořit pro americkou kosmickou agenturu NASA unikátní přístroj, který by měl vyrábět vyváženou stravu pro čtyřčlenou posádku po dobu tří let právě na připravované misi Artemis na měsíc. To je program, do kterého se může v rámci výzvy století NASA přihlásit každý. Ano, vlastně výzvy století byly vypsány v roce 2021. Byly vypsány v základních sektorech, v základních kategoriích, ať je to energetika, jídlo, robotika, transport a tak dále. A NASA to v zásadě nazvala jako výzvy století a definovala v každé té oblasti takzvané jako nedořešené technologické mezery, které bylo potřeba dořešit. A Otevřela se světu, jak vlastně americkým firmám, tak, tak, tak i firmám z Evropy. jen pouze americké firmy nebo entity, které splnili vlastně to nastavení pro to být pro nás partnerem, tak můžou pokračovat do další fáze stavby prototypu a tak dále. Kolik vás tam je? Bylo tam nějakých 200, 280 firm z celého světa. To jsou informace, které nám Nasa poskytla a postoupilo 18 amerických firm a evropské firmy, zhruba nějaké desítky, dostali tzv. recognition od NASA. To znamená, že NASA řekla, že jako, super nápad, děkujeme. A my jsme, my jsme, uh, my jsme jedna z 18 firm, která um, má možnost tuhle tu chvíli v té druhé fázi postavit prototyp. Těch 18 firm bylo rozděleno do třech kategorií, ať to jsou, první kategorie byla vlastně celý ten systém jako takový, který vlastně komplexně je schopen vydávat po celé té misi ty, ty potřebné nutrienty, a potom další dvě kategorie byly takzvané uh, jako subsystémy, které uh, buď to jídlo vyrábí, to znamená nějaké, přesto zase nějakou řasu, která například uh, uh, vyrábí nějaké proteinové zdroje a tak dále. A pak další, další kategorii byly vlastně uh, systémy, které zpracovávají tyhle syrovou hmm. materiály. Když to nevíde, co s tím budete dělat? budu, mám třeba šanci, že jednou budu mít váš automat, který se nedostal do vesmíru, nebo i když se do, do vesmíru dostane u sebe v kuchyni a budeme vařit? Mm -hmm. <laughs> no, vlastně ono to, tak jak to vlastně vzniklo od začátku, tak uh, uh, ta šance na úspěch byla velmi malá tak dávali jsme se tak nějakých 5% maximálně, když jsme, když jsme se dívali vlastně, když jsme si přečetli veškeré podmínky a nastudovali jsme veškerý materiál, tisíci strankové tisíci stránkové materiály, tak, takzvaných, takzvaných constraints, které vlastně definují, jako kam se ten projekt má, kde, kde se má vlastně pohybovat, co je potřeba všechno splnit, jak napasovat ten systém na současné systémy, které už existují, například na ISS, uznáme z ISS a tak dále tak jsme si moc velkou šanci nedávali a řekli jsme si, že, že, to pro nás bude to pro nás bude cvičení, ze kterého si vezmeme. Ta přidaná hodnota pro nás je v tom, že pochopíme, jak NASA přemýšlí, jak získáme nový úhel pohledu vlastně vůbec na, na svět, na to, jak děláme současnou, současné produkty a podíváme se vlastně na to tak jakoby zvenku. Takže ta přidaná hodnota je pro nás v tom, v tom uhlu pohledu, který jsme díky, díky, tomu získali. A když to nevíde, tak my v téhle té fázi vlastně do srpna stavíme prototyp, který vlastně není takzvaně in scale, to znamená, je to prototyp, který bude, Větší. který bude vlastně tzv. takový jako Frankenstein postavit, postavit, a demonstrovat vlastně, že ta technologie opravdu vydá to co, to, co jsme řekli, že vydá. A pak budete zmenšovat. Ano, takže ten prototyp stejně budeme nějakým způsobem vyhazovat, nebo nebude, nebude funkční. Dobře, bude bydlet u mě v kuchy. <laughs> Jak vlastně vypadá jídlo na těch vesmírných misích teď, aktuálně? Co jedí, na čem si vaří? Mm -hmm. <laughs> Tak teď v, v tuhle chvíli je to, ta primární část je v takových aluminiových paučích, nebo jak to říct, v, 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 v takových kapsičkách, které jsou vlastně ořevány indukčně, je to prostě indukční ořev, prostě takový kufírek, ve kterém se to, má, ve kterém se to indukčně ořeje a část zhruba nějakých 25-20% je pro každého astronauta jeho osobní, jeho osobní, věci, které si může vzít, které má rád a které jsou, jako, které jsou jeho. To znamená, ta strava je v tomto chvíli takto rozdělená, nicméně všechno je to závislé na jako zásobování té, té, stanice, takže neustále musí vlastně v nějakém cyklu lítat rakety, aby, aby zásobovali tu stanici. Takže když nelítají, tak potom třeba zbydou jenom špagety. <laughs> si to, jednoduše si to představuju. Je to, je to, ale tak v všechno v momentě, když si člověk představí jednoduše, tak pak ve finále, ve finále jako se dostane tak nějak na jádro ty věci. Uh -huh. Ale to, co vlastně NASA v tuhle chvíli je potřeba vyřešit, je to, jak se bude chovat vlastně, jak si ty systémy budou chovat vlastně v takzvaném deep space, takže dlouhé mise, týden plus letět na měsíc, letět na měsíc tři dny, letět na Mars sedm měsíců, plus ještě čas, který tam je, plus cesta zpátky, takže to bude, ty systémy musí být koncipované tak, aby nebyly závislé na tom resupply, na tom, aby, aby se znovu zásobovaly a všechno potřebují sebou. Mm -hmm. um... Já, když jsem přemýšlela o vaší práci, a o tom, mm. když se vám to podaří, jak bude vypadat ten výdejní automat na měsíci, mm. tak jsem si představila návštěvníky a Matrix. Z návštěvníků mm. scénku z Amarony mm. a z Matrixu scénu, kdy po letech jeden z navigátorů zradí posádku na Bukonodozora za pořádný steak, protože tu šlichtu už nemůže jít. <laughs> Tak my se samozřejmě eh, máme, máme od nasi podmínky, co, co potřebujeme splnit a na takzvané hedonické škále je potřeba splnit eh, 7 z 10, eh, aby eh, to, to jídlo bylo hodnocené jako jako něco, co zlepšuje kvalitu života. To ne. znamená, hed, hedonická škála musí to vonět, musí to chutnat, musí je to nějak tam. vypadat. Co ano. tam ještě? Je to... Je je to, je to subjektivní, je to panel, který prostě vyhodnotí, jestli to jídlo je vhodné pro dlouhodobou mysl, pro dlouhodobé užití a chuť, textura, to jestli, jestli to vypadá dobře a tak dále. Jestli je to, jestli je to jako v tom kontextu jakoby toho, co je potřeba vydat, že potřebujeme vydat tisíc kilokalorií v každém jídle, mm -hmm. 3000 kilokalorií denně pro jednoho astronauta A vydáváme 12 000 kilokalorií vlastně simultánně pro čtyři lidi. To je taky jedna jedna z podmínek, kterou potřebujeme splnit. A ještě mě zajímá jedna mm. věc, ano. jak je to, protože každý automat se musí občas propláchnout. Jak je to s mytím toho stroje? No to je to je asi největší to je asi největší výzva. Pro vás. Hmm, jako pro tu technologii jako takovou. Protože co my jsme vlastně potřebovali definovat na ty teoretické úrovně je rozdíl mezi vstupem a výstupem. Ať je to v energii, v energii, nebo ve spotřebě vody, nebo v nějakém zbytkovém materiálu, třeba i v průběhu čištění a tak dále. Nebo nějaké výpady, jestli to generuje nějaké teplo a tak dále. Takže vlastně veškeru, každou tu fyzikální veličinu jsme potřebovali definovat rozdíl mezi vstupem a výstupem, což vlastně potom následně, následně říká o tom systému, jak moc je efektivní, jak moc potřebuje energie, jak moc vyžaduje servis, čištění a tak dále, součástky. Takže zrovna čištění, zrovna čištění je je něco, co bude na celém tom systému asi, asi nejsložitější. Tak, aby ten systém nebyl, ne, negeneroval, ne, negeneroval, nějaké přebytky. Člověk, který má vystudovanou ekonomii, se potravinami začal zabývat spíš schodou okolností. Hmm. Bylo to kvůli prarodičům? A nebo kvůli tomu, že jste nevěděl, co budete jíst po 14 denním půstu? <laughs> bylo to, bylo to asi něco podobného, jako, jako teď s nasou, souběh životních událostí vlastně celé to vzniklo z osobní potřeby. Vyřešit něco, co, problém, který mě, který mě zajímal, který mě přitahoval do takové míry, že, že jsem potřeboval o ně vědět více a více a v průběhu času se mi docházelo, že neřeším jenom svůj problém, ale že vlastně řeším problém spoustu lidí okolo sebe. No Podle toho, jak jsem viděla vaši produkci, tak jsem pochopila, že jste nechtěl jíst. Jste to prostě chtěl do sebe třikrát denně nalít, abyste nestrácel čas, ale to tak možná jenom vypadá. To je v té experimentální fáze. Já jsem já jsem vlastně sloužil jako tak, tak, takový vlastně pokusní králík. Vy jste si sám na sobě testoval svůj svůj produkt. Ano, přesně tak. Takže jste 14 dní. Je... No, možná ideál. možná i dý, byly, byly fáze ideál. A. No, přesně pod lékařským dozorem, krevní testy a tak dále. Potřeboval jsem vlastně udělat ten proof of concept, že to, že to funguje. Takže jste vyvinul nápoj mana uh -huh. a třikrát denně jste si dával mano. Hmm. Tak nějak, no. A co zjistili po těch třech týdnech? No, že je všechno lepší, než bylo. Což byl pozitivní. zlepšilo mi, mi to moje zdraví. Takže Takhle nezhoršilo mi to zdraví. Cítil jsem se dobře a, a, a byl jsem schopen doložit, že, že ta věc funguje. To když půjdeme spolu doložit. dneska na oběd, dáte si se mnou řízet? Já respektuju to, respektu toho, kdo mě pozve. A Takže pokud mě pozvete na oběd a budete si chtít se dát řízet, tak se dám. I když už jste schopen vyvinout si vlastní náhradu masa, která. Aha. Já jsem to nejedla, takže nemůžu říct, jestli je dobrá, nebo jestli to poznám, že nejím řízek, ale jim váš burger. Mm -hmm. Je to ekvivalent mletého masa. Je to ekvivalent mletého masa. Řízek, mletého myslím, že řízek je asi na nějaký formy řízka asi budou. Jasně. Poznám to, že, že nejím maso. Záleží, záleží, jaké máte očekávání. Jestli se chcete, jestli chcete dobře najíst, aby to dobře, dobře chutnalo, tak to jídlo potřebujete dobře připravit. Je to o těch ingrediencích okolo, o tom settingu, o tom, jak, jak to jídlo připravíte, na tom taky velmi záleží. Ale pokud to budete jíst samotné, tak rozdíl poznáte. Nicméně to se z technologií v čase bude, bude už jenom zlepšovat a tahle stalinka se začne s toho a nebude hmm. to poznat. Vy jste v roce 2020 vyhráli anketu Rostlinný produkt Aha. roku s Manaburgrem. Jak se to dělá? Jak se vyrábí vlastně takový plátek? Masa ne masa. No, my začínáme... To je jednoduše, z čeho to je, co jim? My, my, my začínáme, vlastně na začátku vlastně toho našeho procesu je fotosyntéza, což je vlastně ten základní motor vlastně toho, jak vznikají ty zdrojové suroviny, nebo ty, ty kytky, ten, ten zdrojový materiál, který my vlastně potom následně zpracováváme do Práškové formy nebo do formy, která je pro nás v takzvaných homogenních směsích, to znamená, že má ekvivalentní zrnitost, má ekvivalentní vlhkost, pro našeho požadavku obsahuje to, co my chceme, aby obsahovala, neobsahovala to, co, to, co nemá obsahovat. A No potom to následně skládáme do takových jako větších, z malých premixů do velkých premixů, protože přesně některé suroviny nejde, nejde smíchat, nejde hodit srdníčko do tisíce litrů a očekávat, že bude jako rovnoměrně rozmíchaný. Takže začínáme od laboratorních triturací, od malých, velmi jako malých premixů, který stavíme vlastně do, do větší, v takové jako velké, velké pyramidě. A burger konkrétně následně potom bylkovinové zdroje používáme k formou vlastně extrudace, což je technologie, kterou jsme, kterou jsme představili i pro nasu. Vlastně získáváme z těch proteinových zdrojů texturu. To znamená velkým tlakem, zářevem, přes takovou, přes takovou průtlačnici vlastně získáváme tu texturu, tu vláknost. Mm -hmm. Které potom vlastně následně vracíme zpátky do procesu, do toho velkého mixu. A přidáváme sacharidy, lipidy, tuky, vlákninu a tak dále. Co jim? Jím pšenici s cukrem, prostě s, s nějakými vitamíny? Co, co, to, co to je? Je to, je to komplexní diverzní směs, jak bílkovinového zdroje, sacharidového zdroje, olejového zdroje, vitamínu, minerálů, vlákniny. A dneska máme více jak šest zdrojů od každého. Všechno je to z rostlin, to znamená, je to bez produktů ze zvířat. A, a, Jaké rostliny to jsou? Soja, hrách, mungo, a, což jsou, což jsou, nebo hnědá rýže, což jsou ty bílkovinové zdroje. A, co se týče sacharidů, tak sacharidů vlákně, tak je to kukuřice například, Jasně. nebo, nebo vlákina z, z jablka a tak dále. Hmm. Je to vlastně jako komplexní, vždycky komplexní směs, tak aby to nebyl vždycky jenom jeden zdroj, ale aby jsme doručili aby jsme doručili tu diverzitu, která, která je potřeba pro to aby, to, aby, ta potravina byla nejenom kompletní, ale aby byla taky biologicky dobře využitelná. A má na burger taky poletí do vesmíru? Burger je vlastně ta, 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 hlavní, ten hlavní highlight, který, který vlastně technologicky, technologicky pro nás řešíme. A věříme tomu, že to šanci má. To, jestli poletí do vesmíru, poměrná malá šance, <laughs> ještě, ještě uvidíme velká konkurence a, a, a ať se to bude dít s náma nebo bez nás, tak určitě je to úžasný ten projekt sledovat a být součástí toho a vidět, že něco takového se zrovna teď tu co chvíli děje, pracuje na tom tisíce inženýrů, lidi, kteří prostě tomu dávají všechno, co, co můžou a ať už toho budeme součástí nebo ne, tak je určitě úžasný Úžasný byt u toho. Proti mě sedí sympatický mladý muž, který má černé tričko a na něm je je výdejní automat. Z jedné strany stojí astronaut, který je o něco menší než automat u okénka. Z druhé strany, co si jako náš prapra -pra vypadá to, <laughs> vypadá to jako opice. Prostě <laughs> tohle, to je ono, to co máte na tričku. Mm, je to, to je ono. Ta reklama mm. na vlastní produkt. Mm -hmm. Takže velikostí to odpovídá. Co tam dělá ta opice na druhé straně? To je, to je zjevení uh, monolitu z uh, 2001 Vesmína Odesa. Mm -hmm. Je to vlastně takový uh, pop culture uh, odkaz na to, co, co nás baví ve sci-fi a, a tak nějak potkání toho toho starého s tím, s tím novým. No. Hmm. Prostě někdy člověk se cítí jako, opět se někdy se cítí jako, <laughs> jako astronaut. <laughs> když se technologiím zrovna nedaří, tak se cítí na té druhé straně. Um, vy jste řekl, že ze začátku, když jste vstoupili mm -hmm. do tohohle projektu, vaše šance byly 5%. Mm -hmm, stále jsou. No, To nevím, to mám pocit, že když už vás tam zbylo jenom 18%, mm -hmm. tak už jsou vaše šance daleko vyšší, kdy musíte jet do NASA představit to, co jste vymysleli. Mm -hmm. Jedeme tam v srpnu. V srpnu vlastně je představení prototypu a teďka v tuhle chvíli vlastně ta první fáze byla představení takzvaného koncept designu toho, jak vlastně si to představujeme v té teoretické úrovni v rámci, v rámci engineeringu, jak, to, jak, jsme to napočítali a té vizualizace a vlastně toho, jak se vejít do těch dvou metrů krychlových, jak jsme to vymysleli. A teď je potřeba to, to uvíc v život, takže to je to, na čem v tom chvíli pracujeme a Uh, i když jsme vlastně použili technologii, která je známá, která není v tu chvíli nepodlá žádným patentům, nebo že by byla že by byla na úrovni nějakého přání nebo něčeho, co prostě neexistuje, tak uh, stále vlastně tahle technologie uh, je uh, velmi obrovská. My stojíme před uh, velmi naším úkolem jí miniaturza, miniaturizovat a dostat ji vlastně do, do, toho potřebného, do té potřebné velikosti. Takže je to spíš asi něco jako jako od velkých nástěných hodin to dostat do malých švýcarských hodin. <laughs> <laughs> Tomu rozumím. Současně ale rozbíháte koncept, který se jmenuje Mana Power Plant. Mm -hmm. V Vaší firmu jste obohatili o expertízu botaniky, další technologie, šlechtění mm -hmm. a tak dále. Mm -hmm. Uvidím něco zajímavého, když se budu podívat na Mana Power Plant. Už to existuje? Už to něco dělá? Tak teď v turnu si chvíli máme, máme dílčí projekty, ať to je dílčí projekty, který, co, je Powerplant? Asi, asi má na to bych asi měl říct. My jsme díky NASA, jsme i, protože s NASA jsme řešili to, jak to jídlo vydat, technologie, která ho vydá, a neřešili jsme to, jak to jídlo pro to vyrobit. Nicméně tím, že v maně vlastně v tuhle chvíli už máme uh, určitou spotřebu, už vyrábíme, vyrábíme přes milion drinků ročně, uh, ekvivalent v sáčcích taky, nějaké burgery, na některých surovinách už jsme přes 200-250 ročně, tak uh, jsme vlastně díky tomu pro nás je takový miniaturní projekt, jak vlastně to jídlo pro to vyrobit, zminiaturizovat to do takového jako malého výrobního čipu, něco, co prostě bude na jednom čtverečku vyrábět kompletně úplně, úplně všechno, vlastně od, od, té základní suroviny až po, až po balení. A to jsme vlastně použili i pro, to, jsme pak následně použili pro, pro mono, aplikovali jsme to vlastně na to, co děláme dneska, vlastně na tu, na tu velikost, kde jsme. A Máme vlastně v tuhle chvíli napsaný projekt, kdy v tuhle chvíli, tak abychom uspokojili tu spotřebu, kterou máme, tak bychom hospodařili na nějakých 300 hektarech outdooru, venku plodiny, které vlastně rostou venku. Jsou běžně vlastně veškeré technologie i indoorové, ať to je Hydropony, aeroponie nebo bioreaktory, protože v maně máme produkt z mořské řasy, která nám dodává omega-3, konkrétně omega-3. Díky tomu jsme byli schopní a vlastně stoupit do nutriční kompletnosti z pohledu rostlinných zdrojů. To bylo pro nás absolutně klíčová a je stále klíčová surovina. Dneska už ji vlastně vyrábíme jenom pro nás na zakázku, ale je to technologie, konkrétně technologie bioreaktoru. Takže jde o to vlastně získat celou výrobní vertikálu pod sebe a naakumulovat veškeré přírodné hodnoty v rámci toho dodavatelského řetězce, ať to jsou marže jednotlivých, jednotlivých výrobců nebo transport. Já vám skočím přeprava. do řeči. Tohle je prostě něco, já to chápu tak, jako že chcete být soběstační. To znamená, že ano. v minulosti, v uplynulých letech jste pochopili, že ten systém, který je, ano. ať už se jedná o nějaký složitý import přes oceán a tak dále, vám prostě nevyhovuje. Obecně ten centralizační model přestává fungovat. I vlastně v současném dění je vidět, že vlastně náročnost na zdroje a vlastně decentralizace těch nebo centralizace, těch zdroj, centralizace výroby těch zdrojů a přeprava přes půlku planety, přes ten model prostě přestává fungovat nebo začíná být velmi náchylný na nejenom to současné dění, ale ale um, um, uh, i jako do budoucna se ukazuje, že uh, soběstačnost a vůbec uh, mo v momentě, kdy, uh, v momentě, kdy uh, něco děláte uh, a postupem času vlastně získáváte a osvojujete si ty přidané hodnoty v celé té výrobní vertikále, která, která v tom procesu je, tak je, je, proto jenom dobře. Zaprvé získáváte kontrolu nad tím výrobním řetězcem, tu úsporu máme na počítanou pokud se nám to podaří v celku realizovat, tak bychom se měli dostat někde na polovinu, polovinu nákladů. V té škále, ve které už jsme. Takže co to způsobí? No, uh, budeme mít, uh, budeme schopni prouzlevnit, uh, jít vlastně opačným směrem a investovat více peněz do R&D, výzkumu, vývoje, vyvíjet další produkty nebo technologie, které prostě budou moc přispět k tomu, aby se, aby se to odvětví někam posunulo. Uh -huh. No a třeba dostanete i ten bistromatik, jak by se měl jmenovat uh -huh. ten automat na tu misi na měsíc. Jakub Krejčík ze společnosti Heaven Labs byl hostem radiožurnálu, tak děkuji za mnohá vysvětlení, přeju hodně zdaru, hodně sil. Uh -huh. Já vám také děkuji. ráda se dozvím výsledek, ať už bude jakýkoliv, ať se vám daří. Díky vám také. Kluci je výborná od mikrofonu, přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.